večer. Já vás vítám na Retrivu Obsety na další přednášce letošního cyklu Obsety a architekty. Je to už vlastně 17. přednáška tohoto roce. A i ta dnešní přednáška má vlastně takové mezioborové téma, vztahující se v prostoru a městu. A přednese dámy Michal Klodner, který asi i sám řekne, čím se on zabývá a proč se začal zabývat psychogeografií, o které je především přednáška. Teda mluvit bez toho mikrofonu, možná to bude lepší. A já teda v současné době studuju na FAMU doktorský studium a tam jsem se začal zabývat archívy filmů. Dělali jsme třeba takový archiv IFAMu o těch studentských cvičení, tam třeba 500 filmů za posledních několik let, co to studenti FAMU vytváří, není úplně veřejný, ale když se tam zaregistrujete, tak potom se dá všechny ty filmy se dají prohlížet. No a při té práci na tom archivu jsem se začal zabývat vlastně tím, jak souvisí lidská paměť s prostorem, protože uspořádat archiv a uspořádat nejrůznější v dnešní době média v archivu je zapeklitá věc. Dneska může být digitální video, text, fotografie, sochy a hudební notace, všechno možné. Společenské sítě. Takže jsme vlastně hledali pořádání informací v archivech podle nějakých starých principů, které se ukazují být jako velice souvisejícími s prostorem. No a posléze jsem se začal zajímat o psychogeografii, nebo spíš o vztah prostoru a médií, nebo řeči filmové třeba, nebo jiných vizuálních médií a prostoru, to spolu souvisí. Tahle přednáška nebo nějaká procházka těmi tématy by se měla týkat psychogeografie. To jistě, když se podíváte všude na internet, tak se dočtete jako východ, dočtete se o situacionismu a Bordovi a dalších lidech, kteří s tímhle přišli na konci 50. let nebo 60. let. Tak se můžeme podívat na tady ty kořeny francouzské filozofie, vlastně z čeho to vyjde, to, o čem oni přemýšleli. No a posléze bych se dostal k těm dalším tématům, vlastně těm mediálním vrstvám, a emocí v nich. Ten Guy Debord definoval psychogeografii jako určité účinky prostoru nebo krajiny nebo architektury na emoce člověka, které nebo ne. Oni byli tak trochu levicoví nebo tak trochu marxistí, když v největší době skutečný sovětský blok by se jejich marxismu nechtěl smát. Ale oni chtěli bojovat proti něčemu, co se říká, nejme tomu, každodenní schémata jednání. Ta architektura z nich určitě vychází a oni chtěli nabourat tu konstrukci, kterou jako lidi, kteří protestovali, kterou se kapitalismus tím, že
způsobem, jakým se dělá architektura, jakým se tvaruje veřejný prostor. Vnucují lidem určitý typ chování, který si nevybrali a kterým vlastně jsou omezení určitých vzorech jednání a schématech myšlení a dalších věcech. To vlastně vychází tenhle ten tohleto pojetí z nějakých behaviorálních vzorů, jak se tomu taky říká, z určitého myšlenkového proudu filozofického, který počínal už na počátku 20. století, s kterým přišel Jacob von Weizsäcker. To byl předchůdce vlastně semiotiky. On v podstatě jako jeden z prvních analyzoval semiotický proces nejen u lidí, ale i u zvířat. On zkoumal různý drobný organismy zvířata, třeba v moři a klíště, jako případ uváděl, který z množství jako věmů v okolním světě, který přináší ta hemživá příroda, si ten organismus vybere jenom několik jako důležitých pro něj informací, které ho vedou vlastně k afektu, k nějaký reakci na ten věm a spuštění nějakého řetězce jednání. A ten řetězec potom definuje ten behaviorální vzor a vlastně definuje to, ten organismus vlastně mnohem líp, než ho definuje třeba tvar těla a podobně. Na něj navazovalo, on pochází z takové estonské semiotické školy, která pokračuje dodnes v estonském Tartu. A na něho navazovali další filozofé jako Deleuze, právě Merleau-Ponty a další. A v podstatě se podobnými věcmi, tou afektualitou v našem životě zabýval ten Bergson a Spinoza, který to dál rozpracovávali. Oni teda vlastně ten organismus definovali určitými pravidly, kterými on reaguje v tom svém prostředí. Byl to od Weizsäckera velice ekologický přístup, protože on mluvil o přírodním plánu, vlastně takové vyšší hladině, kterým všechny ty vzory jednání podléhají, že nějaký ten tvor nemá určené ty vzory jako jenom podle sebe, ale vlastně zařazuje se tou hranicí svého teritoria těch jako vzorů pohybu, vzorů jednání, se řadí vedle dalších, kteří mají zase jiný vzory a na těch hranicích se setkávají. A to všechno, celý ten propojený celek jako podléhá tomu přírodnímu plánu, který je jako není nastaven jako pro přežití určitého konkrétního druhu, ale pro přežití pro dobro celé biosféry. V té filozofii se potom z toho vyvinulo vlastně, že ty behaviorální vzory můžeme popsat nějakým jazykem. Jestliže v nějakých situacích reagujeme na ty znaky z toho vnějšího prostředí, což je třeba teplota nebo další věci, tak vlastně souslednost těch znaků můžeme popsat nějakým jazykem, který má nějaký pravidla, můžeme ho popsat i nebo srovnat
s melodií. On mluvil o tom, že ten organismus je melodie, která se sama zpívá. Jako mluvil třeba o ptácích, kteří tím, že zpívají, vlastně vyjadřují tu svoji identitu v tom svém teritoriu, v tom svém jednání. No a situacionismus, tyhle ty vzory jednání jsou většinou zažité, dědí se z generace po generaci a jsou natolik schematické, že vlastně těžko se z ní dá nějak vybočit. Jo? A ty situacionisti viděli tady tyhle ty věci v tom smyslu, že hledali způsob, jak je rozbít, jak vytvářet jako kdyby nový situace, které přinášejí jako nové věci do toho každodenního života. V tom městě a v tom urbanismu hledali úplně jiné vztahy, než je ta účelovost. Jo, to běžné jednání, podle kterého se třeba nejčastěji navrhuje architektura, jsou ty klasické vzory, co děláme třeba v obývacím pokoji, co děláme ráno, když staneme v koupelně, se prostě umýt, obléct. Jo, a ty jednotlivé místnosti, ten prostor toho domu odpovídá těm schématům, kterými tam potřebujeme provádět. Situacionisti, jednak k tomu se dostaneme ještě dále, to úplně chtěli jako změnit. A vlastně tvrdili, že pojetím těch prostorů a změnou jako vazeb těch jednotlivých místností, anebo i ve větším smyslu urbanismu, to znamená jednotlivých celků, jednotlivých domů, ulic a větších jako městských částí, dojde k tomu, že vzniknou nové setkání a nové jako možnosti. Vlastně to klasické pojetí můžeme se podívat, ne, jak to viděl ten Le Corbusier, klasický architekt jako funkcionalismu, který mimochodem architekturu viděl, dům chápal jako stroj na bydlení. On navrhoval i nábytek a třeba křesla nebo pohovky chápal jako stroj na sezení, stroj na ležení, prostě který uspokojí tu potřebu jako sedět v tom vzoru, v kterém člověk k tomu přistupuje, tak v tom hraje roli nějaký součástí jako v tom mechanismu a celý ten dům v těch zase širších každodenních jako vzorech. On navrhoval různé urbanistické plány, tohle je díky bohu nerealizovaná představa centra Paříže, kterou chtěl jako by zničit, odstranit tu historickou architekturu, tohle je na tom ostrově v té Seině Notre Dame, tam začíná jako Latin Quarter a tady on tam navrhl jako 60-patrové bloky budov, které měly přesně definovanou funkci, jak to dnes máte třeba z těch projektů developerů, že v tom urbanistickém celku je x tisíc metrů třeba obchodních ploch, x tisíc metrů obytných ploch, kancelářských ploch, služby. A prostě je to takový mix, který prostě v nějakém poměru, který odpovídá jako struktuře obyvatelstva, jako uspokojí ty potřeby, tak on tímhle způsobem uvažoval a vlastně chtěl pojmout to množství obyvatel, který tehdy Paříž jako kdyby měla potřebu pojmout. Ono se to později vyvinulo jiným způsobem, jiným směrem. A to, že vlastně to město expandovalo mimo to centrum do nějakých jako periferií. Vrátíme se ještě k tomuhle. Tohle přístup situacionistů je teda úplně jiný. Oni hledají mezi těmi
částmi města, to určitě znáte, to byla jako asi nejznámější mapka subjektivní Paříže. Hledají mezi nimi vztah, který jako není založen na té každodenní účelovosti, že jdu od někud někam, jdu na poštu, jdu prostě do práce, potřebuji něco vyřídit, prostě ulice vede od někud někam, má to nějaký účel. Oni tam hledali jako osobní vztah s těmi částmi. Jo. Oni tam hledali nějaký příběh lásky, dejme to. Což je tady francouzsky na boku napsané. Tady je ještě jednou to podobně s názvem Nahé město. Tady mám k tomu filmy, který si můžeme pustit, který natočil Guy Debord a kde ty myšlenky všechny jeho jsou formulovány. Jmenuje se to Kritika separace, kde se právě říká, že ten urbanismus, to moderní město, natolik rozbíjí ten emocionální prostor jednotlivých lidí, vlastně separuje ho, že má každý ten svůj individuální, už není žádný ten společný, že to je tak špatné, tady vidíte auta, už nejsou lidi spolu, ale každý sedí v nějakém tom svém prostoru, ty kabiny. A nevím teda, jestli tam budou titulky, které k tomu mám. Anglicky. Ale když tak to necháme jenom tak... jenom pro přiblížení té atmosféry té doby. Jsou tam i oni, Guy Debord a Michel Bernstein. Combien il est naturel et avantageux pour l'homme d'identifier sa langue et la réalité. On devine quel degré de sophistication il lui a fallu atteindre pour les dissocier et faire de chacune un objet d'étude. Ceci est une citation du livre d'André Martinet, Éléments de linguistique générale. Le documentaire que vous allez voir s'appelle Critique de la séparation. Il a été écrit et réalisé par Guy Debord. Les images sont d'André Mrugalski. Chantal Delattre a fait le montage. Ce film, achevé au mois de février 1961, est produit par la Dansk Fransk Experimental Film Company. On ne sait que dire. La suite des mots se refait et les gestes se reconnaissent en dehors de nous. Bien sûr, il y a des procédés maîtrisés, des résultats vérifiables. C'est très souvent amusant. Mais tant de choses que l'on voulait n'ont pas été atteintes, ou partiellement, et pas comme on le croyait. Quelle communication a-t-on désiré, ou connu, ou seulement simulé? Quel projet véritable a été perdu? Spectacle cinématographique a ses règles qui permettent d'aboutir à des produits satisfaisants. Cependant, la réalité dont il faut partir, c'est l'insatisfaction. La fonction du cinéma est de présenter une fausse cohérence isolée, dramatique ou documentaire, comme remplacement d'une communication et d'une activité absente. Pour démystifier le cinéma documentaire, il faut dissoudre ce que l'on appelle son sujet. Thank you.
recette bien établie fait savoir que dans un film, tout ce qui est dit autrement que par l'image doit être répété. Sinon, le sens en échappera au spectateur. C'est possible. Mais cette incompréhension est partout dans les rencontres quotidiennes. Il faudrait préciser, mais le temps manque et l'on n'est pas sûr d'avoir été compris. Avant d'avoir su faire ou dire ce qu'il fallait, on s'est déjà éloigné. On a traversé la rue, on est allé outre-mer, on ne peut se reprendre. Après tous les temps morts et les moments perdus, restent ces paysages de cartes postales traversées sans fin, cette distance organisée entre chacun et tous. L'enfance, mais c'est ici, nous n'en sommes jamais sortis. Notre époque accumule des pouvoirs et se rêve rationnel. Mais personne ne reconnaît comme sien de tels pouvoirs. Il n'y a nulle part d'accès à l'âge adulte. Seulement la transformation possible, un jour, de cette longue inquiétude en sommeil mesuré. C'est parce que personne ne cesse d'être tenu en tutelle. La question n'est pas de constater que les gens vivent plus ou moins pauvrement, mais toujours d'une manière qui leur échappe. En même temps, c'est un monde où nous avons fait l'apprentissage du changement. Rien ne s'y arrête. Il apparaît sans cesse plus mobile. Et ceux qui le produisent, jour après jour, contre eux-mêmes, peuvent se l'approprier, je le sais bien. La seule aventure, disions-nous, c'est contester la totalité, dont le centre est cette façon de vivre, où nous pouvons faire l'essai mais non l'emploi de notre force. Finalement, aucune aventure ne se constitue directement pour nous. Elle participe d'abord, en tant qu'aventure, de l'ensemble des légendes transmises, par le cinéma ou autrement, de toute la pacotille spectaculaire de l'histoire. Avant la domination collective de l'environnement, il n'y a pas encore d'individus, mais des ombres hantant les choses qui leur sont anarchiquement données par d'autres. Nous rencontrons, dans des situations occasionnelles, des gens séparés qui vont au hasard. Leurs émotions divergentes se neutralisent et maintiennent leur solide environnement d'ennui. Aussi longtemps que nous ne pourrons faire nous-mêmes notre histoire, créer librement les situations. L'effort vers l'unité introduit d'autres ruptures. La recherche d'une activité centrale en vient à constituer quelques spécialisations nouvelles. No, já to v tomhle místě zastavím, protože je to docela dlouhý 17 minut, to bychom tady toho tolik nestihli. Ale viděli jste ty témata, tam separace emocí lidí divergentních. Oni to brali jako kritiku vyjadřování se k tady tomu stavu. A viděli jste, že ty pařížští intelektuálové, že tam posedávají po hospodách a debatují, což je model francouzské filozofie určitý. A i tomuhle filmu, kdy Bord se vyjadřoval filmem, potom udělal film ke své knize Society of Spectacle. A mluví se tam na začátku o tom, že je to antifilm. On i v oblasti toho vyjadřování se filmem, film taky chápal jako komoditu, kapitalistickou komoditu, která se vytváří, aby se dala jako distribuovat a prodat. Takže on dělal antifilm a kritizuje tam, že vlastně jazyk toho dokumentárního filmu je vlastně jenom náhradou neexistující komunikace. A podobně. No. Vraťme se sem. Co oni vlastně chtěli? On ten manifesty situacionismu Guy Debord psal s několika lidmi blízkými a jedním byl holandský architekt Constant.
A oni vlastně hledali takový ideál, kterým bylo unitární město v tom urbanismu. To znamená propojení těch původních funkcí města zpět do jednoho celku, aby nedocházelo k té divergenci, k té specializaci a separaci lidí, ale jako k návrat zase zpátky k těm přirozeným formám jako života. Tak tady vidíte z knihy Konstanta město, utopické Nový Babylon, které mělo ty jejich myšlenky vytváření nových situací, tou konstrukcí té architektury umožnit. Jo, nebyly tam obvyklé místnosti, ty prostory se střetávaly v neobvyklých jako kompozicích, nebyly tam třeba dveře. A ten prostor, v kterém se lidi pohybovali, měl právě přinést nový situace, když oni se snažili zkonstruovat právě nové situace. Jak tehdy probíhal ten určitý ponor, si tady pustíme ještě kousek dalšího filmu, který je celovečerní z roku 68. Ne, pustíme si mě asi 7 minut. Protože on je takový dost těžko koukatelný, je to undergroundový film, nepříliš známý. Ale tam vidíte, jak ta mládež v Paříži vlastně podstupovala tu určitou psychogeografii v tom svým tehdejším světě. Oni se pohybovali v tou Paříži nějakýma podzimníma tunelama, metra, opuštěné stanice tam jsou. A je tam taky taková filozofická proklamace, kterou se při tom pokusím přečíst. Něco z toho, protože k tomu se mi tam titulky nepodařilo dát. A je to ve francouzštině teda. Ale velké části toho filmu jsou bez nějakého zvláštního děje a vůbec se v nich nemluví. Il est trop tard pour tenir à être raisonnable et instruit, ce qui a mené une vie sans attrait. Ce crâne ou non, il est nécessaire de devenir tout autre ou de cesser d'être. Le monde auquel nous avons appartenu ne propose rien à aimer en dehors de chaque... Je čas opustit zářivá světla civilizovaného světa. Na pokoušení se být rozumný a vzdělaný je příliš pozdě, což bez tak dělá život velmi neatraktivní. Ať už potají či ne, musíme se kompletně změnit nebo přestat úplně existovat. Svět, do kterého jsme patřili, nám nedal nic, co bychom mohli milovat. Kromě neadekvátnosti každého individua. Existence člověka je limitována jeho komoditami. Svět, který nemůžeme milovat k smrti, nereprezentuje nic víc než povinnost pracovat. Porovnání s předchozími světy je škaredý, nejvíc nedomyšlený ze všech. V předchozích světech bylo možné se ztratit v extázi, což v tomto světě vzdělané vulgarity není možné. Výhody civilizace se měří tím, jak z nich lidé mohou profitovat. Život se vždy zdá překotně nesouvislý a jeho realita a velikost může být nalezena jen v extázi a v extatické lásce. Kdo ignoruje nebo nechápe extázi a nekompletní bytosti, již myšlenky jsou omezeny na pouhou analýzu. Existence je víc než neklidná prázdnota. Je to tanec, který nás nutí tancovat fanaticky. Když je objekt myšlení mrtvý a fragmentární, myšlenka sama má vnitřní život, jako je ten ohně. Sur ce chemin, il serait vain de s'agiter et de chercher à attirer ceux qui ont des velléités, tels que passer le temps rire ou devenir individuellement bizarre. Mm.
Oni převraceli všechno, tady vidíte úplně jako posluchárnu na ruby. Situaci dnesky třeba uspořádali svatbu v výzkumný laboratoři. Které by zde změnili ty zažitý očekávání. Autour de moi est effrayant. Je suis le dernier homme accroupi. To říká něco ve smyslu, jsem poslední člověk ve vyprahlé poušti. A ta dívka Jarola je toto tím říká. Nikdo neodpoví. Je ne sais pas ce que nous ferons, mais ça sera l'épouvante de la terre.
Tak to byl film Acephal. Není to úplně francouzská nová vlna, která tehdy jako běžela, je slavná tohle úplně jako okrajová záležitost. Byla to skupina takových malých filmařů okolo toho roku 68 a je už on úplně zapomenuté. No a idea je tedy taková, že na povrchu v tom městě a jako z hůry dáno jsou ty vztahy účelovosti. Tady jeden z těchto spisovatelů nebo svými myšlenkami toho pojetí prostoru, pojetí společenského prostoru, jako velmi rozšířili, zase jsou to ze francouzského prostředí všichni. Michel Desertel třeba prohlašoval, že město je generováno strategiemi vlád a korporací, které produkují unifikované z oficiální mapy toho města, to je ten povrch, ta účelovost, že ulice vede od někud někam, má to nějaký účel, že prostě se dostaneme z jednoho bodu do druhého, jedeme třeba autem někam a ten urbanismus je tomu přizpůsoben. Kdežto ta psychogeografie je určitý ponor do hlubších vrstev jako lidských emocí, které jsou pod tím, které jsou jako neviditelné, které jsou určitým návratem k možná prehistorickým formám jako chování, které je tady v tom filmu bylo znázorně. Oni se tam dost v dalších částech jako pohybují nějaký provokativně pospolné společnosti nějakými ohněmi a oblečení jako divoši. A chodec v tom městě vlastně se naviguje určitým způsobem podvědomě, pohybuje se na úrovni ulice a pohybuje se v takových svých jako příbězích, osobních příbězích. Ten Michel Desertel teda vyhodil, že narace jako organizuje tomu člověku prostor. Jo, je tady, musíme jako uvažovat o minimálně dvou pojetích prostoru. Jeden je klasický kartesianský prostor, že můžeme změřit na metry, jak je široká ulice, jak je vysoká budova a podobně, jak jsou spolu v geometrických vztazích, prostě ve fyzikálním prostoru, jak ho známe. Ale pak je tady žitý prostor, habituální, prostě společenský prostor, tím, jako, jak ho my vlastně obýváme, jaký má pro nás význam, co v něm děláme. Ten další z těch tří, Henri Lefebvre, ten vlastně stál u zrodu taky těch situacionistických manifestů a byl jedním z myslitelů. On i předtím vlastně ty situacionisti navazovali na jeho knihu Kritika každodenního života. A ten zase napsal knížku Produkce prostoru, Production de l'espace, kde tvrdí, že právě to, jak je to město uspořádáno, souvisí s třeba těmi kapitalistickými přístupy jako k životu a že vlastně nám vnucuje prostě určitý těmi korporacemi a státy jako potřebný, co oni potřebují, prostě, aby ty lidi jako dělali. Naopak to pojetí těch poetů, třeba Gaston Bachelard zase napsal knižku Poetika prostoru, která vyšla i v češtině před 2 lety. Teď si všímá právě toho sociálního, společenského prostoru v tom, nezávisle na tom jako geometrickým, kdy každá budova má nějakou spirituální dimenzi, třeba to podkroví má jiný význam pro nás, než to sklepení, kde žijou nějaký třeba
záležitostí z minulosti. Prostě ten prostor, architektura je důležitá i z toho spirituálního hlediska. A z hlediska toho, že my v ní můžeme si představovat imaginace něčeho, proto odmítá takový ty jednoúrovňový panelákový byty. Protože tam se nemůže ta psychika člověka rozvinout. Ano, i když si uvědomíte, že třeba řecký slovo topos, který vyjadřuje místo, tak vyjadřuje v tom svým pojetí historickým nejen místo, ale i to, jak to místo funguje. Příběhy a osudy lidí, kteří se k tomu místu pojí. Je to jedno a to samé, to slovo označuje prostě oboje dohromady. Je to vlastně takový prehistorický přístup k tomu, co se posléze jako průběhem vývoje naší civilizace specializoval. Tady se podívejme, tyhle ty obrázky jsou k tomu jenom ilustrační, jo? Ale aboriginci v Austrálii, což je větev lidstva, která se odklonila z té úplně prastaré populace v Africe jako první před nějakým 65 tisíci lety, mají takové mapy, které souvisí s jejich mýtem o stvoření, mapy Austrálie, mapy toho území, kterým se říká songlines, cesty zpěvu. A jsou to vlastně zpěvy, které v tom mýtu vytvořil ta původní jako snová bytost, ten tvůrce, díky kterému my tady existujeme, u nich všechno pochází z toho snového světa, který tady byl před tím naším světem. A poprvé, když tam šli, tak vlastně tím zpěvem vytvořil tu krajinu, vytvořil tu zemi. A ty písně mají slova, rytmy a zpívání té písně vlastně znamená to samé, jako jít tou krajinou. A oni tím mají tou krajinou vytvořenou takovou navigaci, kdy přesně ten rytmus, oni tam mají jako i události v těch zpěvech, které znamenají, kam v tom daném místě člověk má odbočit, třeba kam jít. A mají tak některý krátký, některý třeba desítky kilometrů přes mnoho jako kmenových území. Vlastně se pohybují tady. Ty obrázky nejsou úplně jako, nevím, jestli mají být znázorněný, něčeho podobného, ale takhle se to dá představit, že vlastně každý místo má nějaký emocionální náboj a ten zpěv, vlastně rytmus, který vyjadřuje určitý emoce, který prožíváme, tak přímo znamená cestu tou krajinou. A ono taky znamená jako kdyby vytváření, že je to takový prostorový příběh, který nám organizuje ten prostor, kterým si ho vlastně my subjektivně vytváříme. Jo, je to pojetí prostoru, který neexistuje jako kdyby oficiálně, nezávisle, jak v dnešní době máme mapy, který jako vzbuzují dojem objektivnosti. Ale pojetí prostoru, který vzniká v našich myslích, jo, je přímo spojeno s tím, co prožíváme. No, tady nemám žádný obrázek, ale i ve folklorních vzorech u nás, třeba na Moravě, kterých je velké množství, když zjišťujete, jak jsou udělané, tak oni jsou kodifikované pro určitý kraj, pro určitou skupinu, třeba jsou určitý barvy a kodifikované jako obrazce, které se neustále opakují a vlastně, co tam nepatří, to je snadno poznat. Ale jsou kodifikované jenom ty
jednotlivé prvky, třeba kytička nebo barvy, které se používají, třeba červená, zelená, modrá, ale ne celý ten vzor, ten už si každý třeba vytváří sám, ten malíř, když s ním maluje třeba na domeček nějakou ozdobnou linku, nebo když vyšívá ubrus, tak jak je řadí, jakými pokryje prostor, to vše je individuální, to vše je individuální vlastně spojení toho člověka, který vytváří ten obraz. No a jestliže se bavíme o psychogeografii, tak já jsem si dovolil zajít ještě hlouběji do minulosti. Ono se dá v těch věcech, nevzniklo to v 60. letech nebo v 50. Rozhodně najdete mnohem starší jako historické souvislosti. Tady pustím film z roku 1930, který se jmenuje Bezúčelná procházka, který úplně jako krásně ukazuje Potulku městem. Je to avantgardní film českého filmaře Alexandra Hakenschmida, který je velice významný avantgardní filmař v naší tradici, který odešel do Ameriky a je to jeden z průkopníků nějakých alternativních způsobů vyprávění ve filmu. Tady se dostáváme k tomu rozbití třeba těch schémat i v tom filmu. Tady ten film není stříhaný nebo natáčený tak, jak běžný filmy, který by vyprávěl nějaký příběh nějakou klasickou řečí, která je kodifikovaná prostě proto, jak se běžně vypráví ve filmu nějaký příběh. Ale střetávají se tam ty obrazy tak nějak jako trošku jinak. Tak se na to zkusíme kouknout. Je velice známý tenhle film, ale kdo ho znáte, tak já jsem tady připravil možnost pustit ho v HD rozlišení. Je to čistý sken z 35mm filmu z Národního filmového archivu. Takže a je němý. V roku 1930 byl teprv nástup, jako začínal zvuk ve filmech. Tohle je vlastně amatérský dílo.